Vysočina, ole! Vysočina, ole! Lukáši, asi obrovské zklamání, protože v tom dvojzápase jste nepůsobili horším týmem než Karviná. Já si myslím, že jsme byli horším týmem. Bohužel takhle to cítím a budu to říkat na plnou pusu, ať si o tom každý udělá obrázek, sám si myslím, že nerozhodli fotbalové kvality. Ty zápasy rozhodují úplně jiné věci. Já si myslím, že ty lidi to ví a dokud ten fotbal budeme dělat tímhle způsobem, tak si myslím, že to bude odrazovat lidi, odrazovat sponzory, odrazovat majitele a řekl bych, že ten fotbal se nebude posouvat nikam dopředu. Až to na rovinu, tak to na rovinu, jako, co se dá říct konkrétně? Konkrétně, když se někdo, kdo je kompetentní, podívá na tyhle zápasy, tak by z toho měl něco vyhodnotit. Budu se vyjadřovat rozhodčím, až by možná neměl. Nechápu, jak může pan rozhodčí Matějček pískat to, co píská v Karviní, kde penalta na nás, ještě to otáčí, směje se nám. To není o tom, že udělají chybu, dělají chyby hráči, dělají rozhodčí, ale tam cítíte aroganci, jiný moci, kde to chcou, jak to hrát a i sami karviniční hráči potom říkají, co my s tím máme dělat. A funguje to, jak říkal pan Sapla, říká tomu bludný kruh českého fotbalu, tak já tomu říkám bludný kruh rozhodcovského fotbalu, protože oni říkají, nás řezali poslední tři zápasy, my jsme to viděli, jak Karviní vlastně v Příbrami, co si tu v Opavě a říkají, a potom my teda musíme řezat vás, když to takhle bude fungovat. A my zase máme řezat teda někoho ve druhé lize, jestli tohle je fotbal, který chceme hrát, tak my se tohle nejde. To bylo o centimetrech, kdyby to nedal břevno, tak to tam... Ale ano, v koneční fázi ono to je o nějakých šancích, o tady těch věcech, ale tendenční řízení a způsob toho zápasu cítí, ať si to rozhodnou na hřišti, ať lepší nebo horší vyhraje. Karviná nakonec dala regulérní gol, všechno dobrý, ale těch způsobů toho posuzování, já si myslím, že dva karviniční hráči dneska měli ze hřiště, to měly být červené karty a jako nevím, co k tomu mám říct, potom v závěru se nám tady pan Pomezní směje, těžko k tomu něco posuzovat. Že to může mít vliv na jihlavský fotbal? Nemyslím si, že by to mělo nějaký vliv. My jsme prostě do tohle toho zápasu šli, že nejsme favoriti, že se o to chceme porvat a opravdu si myslím pocitově, že jsme byli lepším týmem. Možná je to způsobené i tím, že my jsme neměli opravdu co ztratit, když to Karviná, jo, takže v tom to bylo jednodušší, ale nevyšlo to, já jim gratuluju, protože říkám, ty kluci karvinčí za to nemůžou, to rozhodou úplně jiný pánové. Tak ať si to rozhodujeme. Poslední zápas? Teď. Já vím, že 17. sem přijdu, když začínáme přípravu, takhle si sednu a budeme se bavit. Dobrý. Já se ještě možná zeptám, máte vysvětlení pro to, že samozřejmě rozhodčím, že udělám chybu, ale ty minimálně dvě černé byly 1000%. To je o tom, udělají, jak říkám, udělají chybu hráči na hřišti, udělají trenéři při střídání, udělá to rozhodčí. A můžu vám říct, že se nestává, když se díváte v zahraničí na ty ligy mistrů, i ty rozhodčí udělají chybu a ty hráči to nechávají, protože v tom nic nehledají. Bohužel u nás víte, když se vám začnou smát do obličeje a začnou vám to takhle vysvětlovat, normálně ten rozhodčí vás vylije, protože si nedovolíte vůči respektu němu. Tady si nechají všechno líbit, protože ví, že žádný respekt nemá, že jsou to jenom prodejní kurvy. Co vám tam říkal při té první situaci, že tam to evidentně zahráme trápu, zvládneme ten balón? Že by to nebyla ještě vyložená šance. Že by to ještě nebyla vyložená šance, takže ještě nedává červenou kartu. A u toho druhého, jak tam Zuba nebo koho kopl na zemi po odehrání? Taky, že by ještě nešel sám na bránu, že by ho tam zase zblokovali. Ono je to tak, vždycky se najdou způsob to si odůvodnit. To je tak, že najdeme si, byla ruka, nebyla, vždycky si všechno si odůvodníme. Když se budeme chtít odůvodnit druhým způsobem, tak si to odůvodníme. Tak to je u nás. Naše fotbal přináší radosti a taky velký zklamání. Tohle je asi hodně velká bojistka. Hodně velký zklamání, protože dneska jsme měli Karvinu na lopatě 1-0, já jsem to mohl dát na 2-0. Říkáte velký zklamání, bylo to kousek, bolí nás to, nevím, v tom dvojzápase si nemyslím, že jsme byli horší, bojovali jsme, makali. Karviná dneska, já nevím, ze dvou útoků, ze třech, zase dala jeden gol po naší chybě, prostě už potom na konci nám chyběly sílu, se to nakopávalo, to už byla taková křeč a tam už jsme moc šancí neměli, ale měli jsme s tou hrát sami a mrzí nás to hodně. Ne? Po tom vašem gólu jste se cítili asi hodně dobře, protože pořád bylo vidět, že Karvinou tlačíte. Jo, my jsme chtěli být aktivní, chtěli jsme dát gól a hrát aktivně, co se nám dařilo. Myslím, že říkám, že jsme byli lepší a měli jsme přidat druhý gól a byli bychom ještě víc uklidněný, ale tam jsme nedali a potom jsme hloupě dostali gol, ani nevím, tam někde přes stranu, individuálně tam vešel v obránce a pod sebe to dával a ten to hezky trefil, no. Takže jel Karviná jednu šanci, jeden gol, ne. Promiň.
Na konci to bylo docela nervózní utkání. No, tak to bývá, to je barážový utkání, to je boj, to nebylo ani po nějaký kráse, tohle se hraje prostě srdcem, bojovností a chyběl kousek, no. Já myslím si, že Karmena byla lepší. Já se tam na to břevno, tam to byl milimetry. To chyběli. Říkám, to bylo první zápas, mi to tam vykopával, ty taky, říkám, 5 cm kousek vedle a je to gol. Ale dneska, nevím, Karmena šťastnější, kluci sami říkali, že to, no, že jsme byli lepší. Ale to je sport, no. Kdyby nebyla baráž, tak jste vlížili. Jo, tak první rok tohle pravidlo a schytáme to, no, zase. Ale tak to jsme viděli při soutěží a Budějovice si to uhráli sami, jsme potom se zotřeli na to druhé místo, to jsme měli a vzali jsme to s Karvinou musím na férovku a takovýhle výsledky. Tak to jsi mluvil o rozhodčí, že to je prostě... No jo, rozhodčí. Já si přivdu, prostě jsme se to viděli, já nevím, otočený některý souboj, já nevím, zase tomu nemůžu vyjadřovat. Ale zvláštní, ne. Šel jsem sám na bránu a mi tam sejmul, nevím, co k tomu říkat, v Karvině to bylo úplně extrém, tak já nevím. Jo, asi to lidi viděli, když se ptáte, tak asi jste taky viděli. Pojďme zhodnotit zápas, poslední zápas v sezóně s Slovama Rýmuče. Těžko se hledají slova, to chápu. Nebo začneme otázkami? No, ono se nehledá těžko slova. Je rozdíl hodnotit zápas? Mě by třeba zajímal váš názor novinářů, jako, jak hodnotíte zápas vy. Tři červený karty vám toho skáču. Prostě. Dobře, souhlasíte všichni tady, co tady jste? Nebo? Dvě minimálně. Jo? Já to řeknu takhle, jo? Já nebudu hodnotit výkon mužstva, nebo chyby, nebo toto někde bylo, nebo nebylo. Beru to tak, že hráčům musím poděkovat za to, co předvedli za celé jaro a za 180 minut zbytečné práce proti Karviné. Když hrajete 180 minut, hrajete proti 14 lidem, ono je to velice těžké a mzde se s tím rvali hodně solidně. Já jako trenerský nímant beru, že tady tahle věc, která je, nebudu hodnotit z této pozice, ale jako z pozice člověka, tak budu to hodnotit, že jsem na ty kluky hrdý a udělal mi strašnou radost a strašně si jich vážím. Protože tohle, co oni dokázali, tak svědčí o jejich vůli, charakteru a všem, co k tomu patří. Nikdy nikomu nepřeju nic špatného, nejsem ten typ, nikdy. Akorát bych přál některým lidem, aby potkali sami sebe. Přál bych třeba těm rozhodčím, aby si vyměnili roli a oni běhali těch 90 minut, ti hráči třeba posuzovali tady tyhle výroky, zákroky, posuzování. Z tohohle pohledu řeknu, jsem doopravdy zklamaný, clo mají ve mně emoce, protože my v těch zápasech jsme nebyli horším klubem. Nepostoupilo ani Brno. Bude to každý rok, to bude stejný se dostat do první ligy, když se nepostoupí z prvního místa. Já tady tohle toto beru jako další zkušenost, pro mě špatnou. A teďka se k tomu nějak zase dál vyjadřovat. Budete mít velký prostor na to o tom psát. Doopravdy z mojí strany si to hodnocení. Děkuji, pojďme k dotazům. Ať mi něco konkrétního třeba z těch verdiktů, No, řeknu, první verdikt, začátek zápasu. Prostě po minutě
řeknu, brankář Pastrnický vyběhne ven a do balón dostane skluz, prostě řeknu Klíma, z mojí situace běžel sám na golmana, kdyby to nechytil. Z mojí situace. Hodnotím, neviděl jsem doopravdy ještě ten zápas, ale myslím si, že tohle je červená karta. Jo? Zoubele, podle mě druhá červená karta, už tam nebyl žádný hráč. Posoval si to dopředu, nebyla červená karta. Řeknu, posuzování smrš, podle mě měl mít 100% v prvním poločasu tady u střídačky žlutou kartu. A tomu si může sestřelit, může si dovolit. Posuzování tady nějakých faulů, tady tohle pomezního offsideu nemůžu posoudit, ale můj asistent, který byl vykázaný v Karviné a který si myslím, že je hodný chlap, tak prostě stál na úrovni a řekl mi, že dva offsidey minimálně nebyly, pak si tady vymyslí offside. Já nevím. Jako doopravdy možná jsme působili na té lavice někdy až podrážděně, ale chtěl bych každému se dát vžít do té situace. To posuzování, já nevím, jestli se tomu říká nějaký etický kodex. Slušnost by měla být, že jo, samozřejmě. No já jako tohle je nerespektování prostě žádných slušných mravů a já říkám, já se neberu jako trenér, beru se prostě jako normální každý člověk a pak přijdu do té šatny a vidíte, že ti kluci brečí, že mají slzy v očích, že do toho dali úplně všechno a rozhoduje se o jejich budoucnosti klubu, že lidí kolem všeho a jsou to rozhodující okamžiky a my ty rozhodující okamžiky prostě si s náma každý porvá jak chce. Těžko. Já si budeme si říkat, porveme se o to příští rok. No, tak se o to porveme příští rok. Tak, schutí do toho a uvidíme, jak to dopadne. Pane Kučero, můžu se zeptat, myslíte, že tohle může odradit sponzory do budoucna, aby podporovali, myslím, vlastně klub, ale český fotbal? Samozřejmě, tak jako může tady tohle toto. Říkám, jak vy jste to viděli, já jsem se vás zeptal vás první, jako neměl jsem ten důvod, že bych byl jenom já podrážděný, ale tohle toto je, to je v globálu velký řetězec tady těhle z těch věcí, jako, jo. To, říkám, je to těch kluků, tam přijde člověk, nevím, taky jako, co jim chce říct, pochválit je, nebo plácnout daným optimismu, jakého, jako co jim chce být, dožil. Já nevím, co jde akorát říct, důležitější je zdraví, no, tak pojďme, pojďme zdraví, výbor. Pojďme teda do další otázky, ještě prosím. Já se zeptám trošku na budoucnost, je strašně krátká přestávka. Jak dlouho budete odpočívat, když začnete trénovat, to máte už rozmýšlení. No, měli jsme variantu, jakou jsme měli nachystané, nevěděli jsme, jaký do poslední chvíle. Začínáme 17. června. A 17. června všichni hráči dostali individuální plány, s každým hráčem jsem se snažil bavit a tohle, ale v jakém složení toho kádru tady budeme, se potkáme, nevím, nedokážu odhadnout. Už jste po těma emocema dostáváte? Já? Těžká otázka. No. Já mám smlouvu platnou a říkám, budu se snažit samozřejmě pracovat dál, záleží na vedení, záleží na všech okolnostech. Nevím, prostě jsem teď takový, nevím. Jsem zklamaný. Děkuji. Další otázka, pokud to není, pokud nejsou. Děkujeme za pozornost a těšíme se na viděnou. Děkuji, mějte se krásně. Dobrý den, nebo dámy. Já vás vítám na první části pozápasové tiskové konference. Na vaše dotazy je připraven odpovídat trenér Karviné, pan František Straka. Takže prosím, můžete se ptát. Ta euforie, já si měl k čemu přidobrat, je to pro vás něco, kdyby titul nebo něco takového, něco menšího. Víte co, když hrajete o titul nebo hrajete o sestup, tak je to něco podobného. Samozřejmě, když se hraje o titul, tak je to něco jiného, a když se hraje o sestup, tak je to o život. A to jsme viděli v tom samotném zápase, jak už u nás doma v Karviné, nebo tady na Vysočině. Myslím si, že díky baráži jsme se dokázali udržet v lize, protože kdyby nebyla baráž, tak jsme sestoupili a já si myslím, že i hlava si zaslouží i hrát
zasloužila by si, aby hráli první ligu, protože sehráli výborný dva zápasy a ten tým má opravdu velikou kvalitu a my jsem měli s ní veliké problémy a to mě velice těší, že jsme dokázali ubojovat to, tu cenu remízu a že jsme dokázali se udržet vize. To byla ta mise moje. Takže ten cíl, který nám se víceméně přicházel, dostat se do baráže a přes tu baráž se udržet v lize, tak se nakonec to povedlo asi mě. Ale myslím, že to neměl pod kontrolou, ten zápas? Ne, já jsem celkem byl hodně naštvaný po tom prvním poločase, poněvadž jsme hráli, nehráli jsme to, co jsme měli hrát a mně se to nelíbilo bohužel ani doma, to si musíme každopádně vyříkat. My jsme měli fáze, které byly špatné, byly fáze, které byly dobré. Ale já si myslím, že to základní, co přišlo, tak to bylo to, že přišel Adriel Balhuva a přišel Michal Fraško a pak i takovou tu obrovskou budovností a tím srdcem víceméně, se dá říct, jsme to ubojovali. Balhuva nemohl přijít? Adriel má problémy, už má ty problémy dlouhodobějšího rázu a já jsem věděl, že to bude možná být na těch 30 minut. Víc to ne, poněvadž když ho vidím kolikrát zatejpovaný, tak to kolik já říkám, jak je to vůbec možný. Ale tak to zkrátka je přišel tam a dokázal tam tu šanci připravit a je to určitě hráč, který má obrovskou kvalitu a teď se musí zdravotně dát na pořádku. Já bych řekl ještě jednu věc a to je to, že vlastně my jsme se trápili i tím, že já jsem neměl Pavla Drexu, já jsem neměl Honzu Moravce, my jsme měli zdravotní problémy, to vám teďka tady můžu opravdu říct, poněvadž byli Timotěj Zahomenský se ženil ten model na Slovensko, takže my jsme museli sát do té sestavy. Čulíš hrál na levém beku. Oli Putiera, který odehrál jeden zápas na Slovácku, tu úlohu perfektně zvládnul. Ten kluk neměl skoro nic odehráno. Tady zase musíme vyzvihnout to, v jakým složení my jsme hráli. Takže já kdybych měl to složení tak, jak já bych si představoval, tak by to byl 100% úplně jiný zápas. Ale to je fotbal, takhle přináší ten fotbal, přináší ty starosti nebo ty problémy, ale my jsme dokázali se s těmi problémy popasovat a to mě těší. Další dotaz? Pol právo, pane Srakostřele, z té klíčové branky nám teďka řekl, že neměl vaši moc velkou důvěru, tak jak kdo? Faško. Že neměl vaši moc velkou důvěru během jara, tak jak byste viděl tu jeho dnešní roli? Já vám to řekl vlastně takhle, každý z těch hráčů si musí svým způsobem doporučit, aby hrál, jak já říkám, musí mi to ukázat. A to já vím, Michal je velice dobrý fotbalista, ale v mnoha případech jsem si, nevím, co si ho tam myslet, jo. Má výborné věci, pak má horší věci, ale toho góla dál, to je jasný, to, je to ten hrdina, který víceméně se postaral o to, že jsme v lize. A na druhou stranu, Michal musí přehodnotit právě to, co já si myslím, že on má velikou kvalitu, ale tu kvalitu musí nejdřív prodat na hřišti. Jako pokračujete, víte? Nevím. A vaše přání nevím. Podívejte se, já teďka odjedu do Karviné a určitě si sedneme a my si promluvíme o určitých věcech, bodech, co bychom měli udělat, jak by to mělo vypadat a když se tam přiblížíme těm mým požadavkům, tak já určitě nebudu ten, který by měl utíkat, poněvadž tu podporu jsem v Karviné měl obrovskou a jsem rád, že jsem tu šanci dostal po těch třech a půl letech, co jsem byl v zahraničí, tak mě to i těšilo, že toho France zavolali a si myslím, že jsem jim to vrátil zpátky. Člověk opravdu udělal maximum, co mohl a samozřejmě jsem i ten trenér, který dokáže i dobře zanalyzovat to, co nám chybí, kde bychom měli být lepší, to, co potřebujeme a o tom se právě teďka budeme bavit, tak aby to bylo, když už teda se plácem, tak aby to rozhodně bylo lepší. Deník Líbal, já jsem se chtěl zeptat, vy jste měli sezonu nataženou, hrál se víc zápasu než obvykle, teď ještě ta baráž a už 13. července, jestli se nepletu, začíná první kolo. Je ten prostor kratší pro tu přípravu, co bude jako důležitější, odpočinout nebo hned začít trénovat? Jak to vůbec poskládat ten zhruba asi měsíc a půl dobu? To bude masakr. toho času moc nemáme, to je jasný. Všichni si uvědomujeme, že kluci hlavně potřebují si odpočinout, potřebují vypnout. To je to nejdůležitější, pojáč
Já si myslím, že ten finský fond, jaký byl, tak takový byl v určitém stavu, ale v mnoha případech jenom nehrál hlava. Myslím si, že tam opravdu po té stránce psychologie musíme totálně na tom zapracovat. A je to krátká, bude krátká příprava, ale bude za to intenzivní. Když tam teda Franc bude, tak bude intenzivní a kluci se mají na co těšit. Děkuju. Ještě nějaký dotaz? Já si ještě dovolím vrátit se k tomu zápasu. Jak vám bylo při té zoubelového šanci, kdy to mohlo být 2-0 a mi skončil nám přemě, byla dvě vás malá dušička? To je dobře, že o tom mluvíte, poněvadž já si myslím, že každý to utkání má určitý zlomový situace. A tohle to byla obrovská šance i hlavy, kdyby tu šanci dala, tak pravděpodobně jsme tady teďka neseděli v takové euforii, jako tak jsem teďka já. Ale já jsem si sám říkal, ty byla, tak tohle to byla asi možná ta zlomová situace v tom utkání a já jsem říkal, teď možná přijde i nějaká šance od nás a nakonec se to i potvrdilo. Takže to nás samozřejmě, tohle to byla obrovská šance i hlavy, aby potvrdila, že patří do lodi a ať mi říká každý, co chce, Jihlava tam patří, poněvadž tím, co hrála výborně, byla agresivní, dobrá. Já jsem rád, že jsme se mnoha případech jako dokázali s ní vyrovnat, ale hlavně v druhém poločase už to bylo z naší strany daleko lepší, až tady na nějaké ty situace, ale to je fotbal, to fotbal přináší, to je jasný. Ale tohle to byla ta znovová situace, to je správně, co jste říkali. Ještě něco? Pokud ne, děkujeme, budeme se těšit. Děkujeme.